vůbec nejlepší je tato speciální fréza. Zdravím dámy a pánové, tady je Honza. Jak už jste mohli vidět v ukázce, dneska se budeme věnovat úpravě džinu a šary na tomto velkém smrku sivém, který jsem tvaroval zhruba před měsícem. Ale hned na začátku bych se vám možná chtěl trošku omluvit, nejsem úplně ve své kůži. Od našeho tříletého prcka jsem chytil rýmu, která, jak mnozí z vás určitě ví, tak dětské bacily, zejména na muže, jsou vražedná záležitost. Takže mám trochu rýmu, mluvím trochu přes nos, možná nevypadám úplně skvěle, protože můj kanál ještě není monetizován, takže nemám peníze na stylistu a na nějakou paní nebo pána, který by mě trošku upravili a dali mi na ksicht make-up. Takže jdeme na to. Jak můžete vidět, tak za těch posledních pár týdnů se na stromku objevila plíseň. To jsou ty černé flíčky. Je to způsobeno tím, že to dřevo bylo opravdu velice čerstvé a v podstatě se řezalo do živého. To znamená, ten strom pustil takový výpotek, který na mnoha místech způsobil takovouhle plíseň. To znamená, první co, tak si tuhle plíseň odstraním. Na odstranění plísně můžu použít jeden z těchto kartáčků. Tenhle je plastový, tyhle dva jsou drátěný. Uvidíme, jak to tím půjde. Je to krásně i tím plastovým. Absolutně bez problému. Plíseň můžeme odstranit taky smírkovým papírem, ale tím se nedostaneme úplně všude, kde bychom potřebovali. Takže tady ten kartáček si myslím, že je naprosto vhodný. Vhodnou úpravou džínů je také použití LED lampy, kterou v podstatě ten džín opálíte, čímž opálíte všechno takové to chmíříčko a ty jemné kousky. Aby se mě lépe pracovalo, tak si na chvilku ohnu dolů tady tuhle větev, musím ji ohnout celou, abych ji následně nemusel přetvarovávat. Můžete si možná všimnout, že na některých větvičkách postupně usychá trošku jehličí. Je to v podstatě normální proces, ten strom dostal opravdu silný zásah a třeba tady tahle větvička vypadá, že je téměř celá suchá, ale má tady nové pupeny a já počkám do jara, jak to zvládne a případně ji odstraním. Jaký je rozdíl mezi džinem a šary? Obojí je mrtvé dřevo. Džin ovšem je mrtvé dřevo na větvičce, to znamená větvička, ze které se odstraní kůra, případně která uschla, odstraní se kůra a je jakoby mrtvá, tak to je džin. Zatímco šary je mrtvé dřevo na kmeni, to znamená, kdekoliv na kmeni můžeme vytvořit šary a případně tady ten vrcholek je takové šary lomeno džin. Co potřebujeme na úpravu takového džinu? Hodí se nějaké kartáčky na očištění, kleště, ať už na zastřihování, případně na rozpůlení větve. Kleště na džin, kterými můžeme krásně odtrhnout rozstříženou větvičku. Určitě nějaké nůžky na zastřihování, nožík na rozříznutí a případné odstranění kůry, přípravek na šary a štětec. A vůbec nejlepším nástrojem je fréska, ke které je potřeba mít vhodné frézy. Třeba tuto hlavu, nebo takovou tu karbidovou, tahle už je hodně zapracovaná, ale jsou tam tisíce ostnů, které krásně upraví džin. Ale vůbec nejlepší je tato speciální fréza na bonsaje, která mě konečně přišla a kterou si dneska poprvé vyzkoušíme. Při takové práci musíme být hodně opatrní, to znamená, doporučuji používat ochranné prostředky, jako jsou brýle, případně rukavice, něco, abyste nedýchali všechny ty piliny a hobliny, které z toho jdou, a prach, případně i tu plíseň. Takže já se jdu připravit a hned se uvidíme. Já mám brýle a můžeme jít na to. Už teď vám můžu říct, že ten rozdíl v práci s tímhle nářadím a s něčím jiným je absolutně nepopsatelný. Krásně to bere dřevo, můžete tím vytvarovat nádhernou linii toho šary a je to prostě krása. Takže já jdu pokračovat.
Nevím, jak vy, ale já si myslím, že takhle to Sherry vypadá mnohem líp. Je to úžasný nástroj, úžasná fréza a určitě ji budu používat velice často na všechny možné tyto práce. Je to pro mě opravdu první velké Sherry, to znamená má svoje nedokonalosti. Ale já budu dál studovat, jak co nejlépe zachytit ten pohyb v tom dřevě, které se nějakým způsobem ulomilo nebo ho nahlodal zub času. A možná i tohle Sherry budu dál ještě vylepšovat, nebo se o to aspoň pokusím. A vás k tomu určitě nabádám taky, ať něco takového taky zkusíte, 100%. A než si stromek odvezu domů, tak ho ještě jednou pěkně přetřu přípravkem na Sherry a na džiny. Třeba mě to zbaví i té plísně, uvidíme, když tak s tím zbytkem té plísně se budu muset vypořádat jinými prostředky, které jsou na to vhodné. Úprava Sherry je hotová. Líbí se vám? Je to krásný podle mě. Možná to ještě sem tam budu předělávat, ale pro tuhle chvíli si myslím, že je to víc než pěkný. Je to ošetřený a teďka pro mě bude velice důležitý úkol ten stromek převést ke mně domů tady odsaď z dílny. Což nebude jen tak, ale je to potřeba, abych se o něj mohl opravdu perfektně každodenně starat. A aby ničím netrpěl a zároveň budu chodit a budu trošku přesměrovávat větvičky tak, aby fakt ten výsledek byl v mých očích naprosto perfektní. A taky, aby si krásně odpočal přes zimu. Určitě bude video o zazimování, všem jsem vám to slíbil, ptáte se na to často, bude brzo. Ale přece jenom k tomu zazimování, než ho natočím, tak bych vás rád upozornil, že teploty už klesají. Tady u nás na Jižní Moravě přes noc je klidně i 10 stupňů. A pokud máte vnitřní bonsaje, je letní té venku, jako třeba já, tak už je pomaličku na čase možná přemýšlet nad tím, že byste je měli schovat, aby jim neublížili nízké teploty. Takže to je všechno, já se odhlašuju. A vy mějte nádherný víkend a uvidíme se u dalšího videa zase příští pátek. Mějte se.